jako... No tak já doufám taky. A musíte mi koupit mrkev hlavně, nebo něco. Ale... počkejte, já vám ukážu takový video. My jsme dvojka, myslím. To je z volební kampaně, to budete znát. Začít od začátku. Dobrý den. Určitě si někteří z vás všimli v poslední době, že v Praze je bedro. Už všichni pochopili, že bedro v Praze je skutečně reálný problém a ten problém je řešitelný. Plán Pirátů na ochlazení Prahy je založený na třech základních opatřeních. Jedná se o více stromů v ulicích, za druhé jde o zelené střechy a třetím bodem jsou pítka a mlžítka, nejenom pro lidi, ale i pro zvířátka. Pro lidi a zvířátka. Ano, pítka a mlžítka pro lidi a zvířátka. Přesně tak. No. A já, když jsem to viděl, jsem si říkal, já byl bez furt nevěděl, co s vedrem. Já si idiot málem šel koupit klimatizaci. Takže jenom bychom si to probrali. Více stromů v ulicích, máme tady Lipku, ta už chladí. Zelený střechy. Když se začne natírat, ono bude teplo za chvíli. Pan náměstek Hlubuček pro životní prostředí už na tom dělá, bude dotační program, třeba budeme dělat zelený střechy na městských objektech. Řekněte. Já jsem začal vyrábět zelenou barvu. Obraťte se na mě, je celá z přírodních materiálů. Tak dobře, tak zelený střechy, více stromů a pak ty pítka a chladítka. Mlžítka. Prosím, to bude hodně pítek. No. To znamená, že půjdeme od pítka k pítku. Když bude 40, tak... A mezi tím chladítko. Mlžítko. Mlžítko. A jak ty mlžítka budou? To jako bude v průjezdu vejdu a tam bude schlap z magistrátu. Pacienty. No ne, jak se tam zamlžíme, jako, nebo? No to jsou prostě vodní prvky. No já to znám a to mám na chalupě. No, a to mám na chalupě. No, to koupíte normálně v Hobby, to mají ty mlžítka. No dobře, a to bude po Praze, jako? No, teď to je škoda, že není v parcích třeba možnost jako nějakého pítka. Když ne, to je, slyšel jste, že není voda, to jste slyšel. Není voda letos. Já doma vodu mám? Vy, no, vám dojde taky, ale... Není voda. Takže abychom se nemlžili třeba 5 minut. No tak my jsme třeba teď budeme začínat stavět vodovod do botanické vodovod zahrady. Vodovod nebude potřeba z Vltavy. Tam z Vltavy? No jo. A kam? Do botanické zahrady. Z Vltavy. Vy povedete vodu z Vltavy do botanické zahrady? Jo. Jako abyste tam mohli dělat pítka a mlžítka? Ne, abychom mohli zalévat. Zalévat. Tam se doteďka nezalévá? Zalejvá, ale zalejvá se jinou vodou, málo. Nezalejvá se jo, tou vodou zalejvá se pitnou. Takže když se bude používat voda z Vltavy, tak se ušetří pitná voda no. A díky tomu budete mít vodu doma. Já myslím, že se porveme ještě o tu vodu z Vltavy. Polívčička vltavská, hoď mi do toho housku smaženou. Tak. No není nad Vltavou, čo já měl minule želivko, byla kysela. Tak... Já bydlím na Praze 11, tak já půjdu spíš na Hostivarskou. Pardon, Praha 11, já jsem Pražák, takže já nevím, kde to je. Ale... Jsou háje. To jsou háje, no. To je za, na sever, to je Malešice, tam dozadu, ne? Ještě tam vede metro, C-čko, konečná. Já vím, ale tam končí, ne? A je to tam jako Strašnice, ne? To je jižní město. Čekej, nemachruj teď. Já bydlím v Hostivaři, oni jsou háje jsou jižní město? Háje jsou já si to splet se Skalkou. No, to je taky konečná. Ale... Já ve Skalce jednou byl. No ale takže se tam zavede, no ale říkají, že není voda, to nevíte? V Praze voda je, Praha má zásobení vodou vyřešené.
Ale samozřejmě je to problém třeba ohledně zalévání stromů, protože na to se často zapomíná, ty stromy potom uschnou, tak to je potřeba zajistit zadržování těch srážek, co tady naprší, aby to neodteklo hnedka pryč. Tak dobře, no tak tam jsme stejně závislí na vyšší moci všichni trošku, jestli naprší nebo ne, že jo? No tak v našem případě jsme trochu závislí na státním rozpočtu, jestli budou peníze na ty opatření, tak to je taková trochu vyšší moc, ano. Dobře, no a teďko ještě teda nějaký lepší termín než to 2028, to metro, něco, co bychom viděli dřív? Takový no, tak věc, že se to projeví, jsem se o takovýho něco. No, tak ono už se projevuje, tak my postupně opravujeme ty mosty, děláme jejich diagnostiku. Ale taky budou za dlouho, že jo? Ale jako já chápu, že to trvá dlouho, ale na druhou stranu já myslím něco, co se projeví třeba za půl roku. Tak vy nejste ani 100 dní v úřadě, že jo? Já už jsem 100 dní. Už jste, jo? No. Kolik, 100? Tak od voleb půl roku zhruba. To už je půl roku, jo? Hmm. Pane, o to letí. Tak zatím jsme stihli třeba odškodnit ty lidi, co byli poškozeni při pádu trojské lávky, tak to byl takový dloužek té předchozí reprezentace. No a teď začínáme stavět například lávku Holešovice Karlín, to je pracovní název Holka, Holešovice Karlín, tak to bude další vlastně, není to most, teda je to lávka. Lávka. Ale je to taky tohle, no a bude se stavit Dvorecký most, takový ten s kubistickými tvary, to je taky hezký počin. Tak vy jste se svýma počinama spokojený, že jo? Tak já myslím, že určitě je ještě potřeba něco zlepšovat, ale já myslím, že rada pracuje. A ty hádanice, to skončilo už teďko. Pražská plynárenská, jak se to vyřešilo, tam se vyhazovali nějaký lidi zase, že jo. Teď jste se hádali, jestli jsou to zaměstnanci, a oni prý jsou to zaměstnanci na řídících pozicích, takže byla ta argumentace, že se vyhazují manažeři, a do toho tam byl Březina, tak Březinu prý vyhodějí teďko ty spojený síly, dej mi to, nebo jak se to jmenuje. Ano, vyhazujeme odsouzeného. No, ale tak to se srovnalo teďko? No, tak já předpokládám, že teda dojde k vyřešení tady těch restíků. A Pražská plynárenská? Pražská plynárenská. Vyřešena. Pražská plynárenská je a funguje. No, ale jestli se vyřešily tyhle ty dohady, kdo tam bude v té radě. Ty problémy řešíme postupně. No. Nejdřív se teda řeší Karel Březina, potom se řeší ten holding, což je taková zbytečná skořápka, je potřeba, aby zanikla, respektive splynula s tou pražskou plynárenskou, protože tam jsou úplně zbytečně odměny pro představenstvo a dozorčí rady. Hmm. No a potom budeme řešit ty další věci. No a ještě mě zajímá jedna věc, to mě pořád zajímá, nikdo mě to nevysvětlil, jak vy jste vystudoval tu medicínu a pak jste říkal, že když byste dělal tu první atestaci, že byste pracoval za takových podmínek, že to jako vás, že vám to přišlo vyděračský. Hmm. A dobře, a to jste nevěděl, než jste šel studovat tu medicínu? No tak já si vzpomínám, že když jsem se tak jako rozmýšlel, kam půjdu studovat, tak jsem stál na té střední škole před tou nástěnkou a tam byl vyvěšený takový inzerát, který vlastně popisoval, nebo ne inzerát, ale nějaký článek z novin, který vlastně popisoval, jak je ta situace ve zdravotnictví špatná a jak to je prostě strašný problém. No a já si úplně vzpomínám, jak jsem si říkal tehda, do té doby, než já to vystuduju, on to někdo vyřeší. On to nikdo nevyřešil do té doby. No, takže. Čili vy, když jste dostudoval, tak jste vlastně byste musel dělat tu první atestaci za těch podmínek, které se vám zdály. Už nemáme první, druhou. Nepatřičný. Ten systém byl změněn radikálně, ne úplně asi k lepšímu. A díky tomu vlastně ten systém nefunguje úplně dobře a ten systém selhává v vlastně té atraktivitě. No, ale vy byste pracoval ten první rok za hodně málo peněz, nebo pracoval byste vlastně jako v rámci té atestace za velmi málo peněz dlouhou dobu a na normální pracovní poměr? A ty problémy v tom systému, který jsou, tak vedou k tomu, že tady díky tomu máme málo lékařů, protože oni odcházejí do ciziny. No, ale já se tam ty. Když na to došlo po škole, tak jste zjistil, že vlastně ty podmínky jsou nehorázný a řekl jste si to, já nebudu podstupovat. No tak v době, kdy jsem já končil studium, tak to fungovalo vlastně tak, že oni vám nabídli v nemocnici úvazek třeba 0,05, tedy jako 5% úvazek a očekávalo se teda, že tam budete vlastně plně 8 hodin denně, respektive víc, taky přes časy a ten předpoklad byl teda postavený tak, že oni to všichni budou akceptovat a
Mně to přišlo jako sociální vydírání, takže... A ty ostatní to ale akceptovali? Znám spoustu lidí, kteří to neakceptovali a to je ten důvod, proč vlastně v České republice teď třeba chybí lékaři. Že už tenkrát to neakceptovali a šli jaksi od medicíny. Mm-hmm. Jo? A to tak bylo ve všech těch nemocnicích, nebo kdybyste šel někam jinam, tak by vám mohli dát lepší podmínky? Tak to jsem neskoumal, já jsem byl v Praze a já jsem nějakou dobu strávil dokonce na pracovním úřadě jakožto absolvent medicíny, kdy oni mi teda několik měsíců hledali jako job a furt mi ho nemohli najít. A protože oni mě posílali vždycky do těch nemocnic a tam nabízeli ten úvazek 0,05, ale z hlediska toho, co vám má najít úřad práce, tak to je myslím 0,06 to bylo nebo takhle nějak. To znamená, já jsem byl jako dlouhodobě nezaměstnaný vlastně jakožto lékař po škole. Vystudovaný medic. A vy jste studoval radiologii nebo co? Vystudoval jsem všeobecnou medicínu, ale zaměřoval jsem se na radiologii, což je, no kvůli tomu jsem byl vlastně i na stáži. No to je blízký jako ten obor. A, no to je takový technicistní obor. No, no, no. Má to blízko k technologiím. A rentgen, ne? A rentgenu taky. No to já jsem fanda na rentgen. Bude jak živá. Že je vidět něco, co není vidět. To mě vždycky bralo, když je tam malinko to nebezpečný, vždycky chodili s těma plechama nebo co, že jo. Většinou to měl na sobě i ten doktor. A většinou nevypadal dobře teda, takže já myslím, že to jste si pomohli. No, mě to zaujalo, protože člověk, když chce být třeba lékařem, tak někteří lidi to berou, že podstoupí tyhle kalvárie. Ono to není jenom u medicíny, že jo, to jako, to byste chtěl být herec a hned být dobře placený, to byste nemohl být nikdy herec. Ne, tak já si myslím, tam nejde jenom o to placení, totiž tam jde i o určitý způsob třeba odpovědnosti za případné chyby, o to, jak se vám ten školitel věnuje a ten systém je prostě celkově teďka ne úplně dobře nastavený a já si tak jako maluju, že třeba ještě někdy v budoucnu bych se třeba k medicíně vrátil. To už jako, asi při tom rozvoji dneska. Že to třeba někdo vyřeší do té doby. Tak vy na magistrátě tam s tou vědou jako nepokročíte, myslím s tím sebevzděláváním, tam se naučíte jiné věci, že? No tak magistrát žádné nemocnice v Praze reálně neřídí. Zaplať pámbu zatím. Teď jednu řídit bude. A... Jo, Františka. Ano. To budu sledovat úmrtnost. No. Já bych to neviděl tak černě. No ale druhá pravda je, že ono zdravotnictví, město by taky mohlo spravovat část zdravotnictví, že jo? Mohlo. Většina krajů má nemocnice, no, okresní, krajský, krajskou nemocnici, no. Pokud tam nemáte tu fakultní, my máme tady všechny fakultní, takže my neřídíme nic. No, ale s tím, nevím, se zdravotnictvím, nevím, s Prahou bych se s váma rád vsadil, to se ještě tak můžeme domluvit po pořadu. Nikdy ceny dolů, ne, nikdy, dlouho ceny dolů nepůjdou. Můžete mít družstva, brownfieldy, co chcete. Co je dlouho? 10 let. V horizontu 10 let, že nepůjdou dolů. Dávám 15. 15 let? No. Můžeme se tu sejít za 15 let. Podíváme se na grafy, jo? Ale jako sám jste mi nemohl najít jinou komoditu na investici. Já nejsem investiční poradce. A to nemusíte být investiční, tak kdybyste měl peníze, tak jak byste tak uvažoval. To nekupují sami lidi, co sedí doma, dumají nad investicí. To lidi půdově si řeknou, tak byt má výhodu, jednak v něm můžeme bydlet, nebo to budou bydlet děti. Druhá věc je to aspoň něco, když všechno spadne, bude stát polovinu, ale dá se tam být a je to něco. Tak ostatní věci podívejte, investiční fondy, co vám vydělá, banka, co vám dá, dluhopisy, co vyděláte, zlato nejistý, pak je bitcoin, no tak to je jako Loch Nesska, tak co? Ale investovat můžete do spousty věcí. Můžete, no pokud chcete prodělat, můžete dávat kam chcete. Třeba do vzdělání. Ale vzdělání je jiný druh, jako přece si já nebudu platit vzdělání. Já už jsem tak chytrý, že na to nestačím. No, ale vzdělání je nezbytná součást, abyste mohl mít pro děti na vzdělání, tak třeba musíte mít ten byt v Praze, abyste ho pak prodal a zaplatil jim to vzdělání. A ne jim říkat, já jsem vám chtěl koupit školy a oni je zdražili. A kde budou ty peníze do té doby, než vaše děti? Máte 3 děti. No. No, kam dáte peníze pro ty děti na to vzdělání? No do těch dětí. Jako vy jim to dáte do pusy? Odevři pusu, tady máš kilo, na? Do nich dáte bankovky? No jak to do nich dáte?
No tak je nutné pochopitelně dětem zaplatit nějaký kroužky. No kroužky jsou na to, že tam krouží, ale když potřebujete peníze na školu, budou na univerzitu, budou potřebovat zaplatit pobyt ve městě, nebo studium, nebo školní, nedej bože, kdyby studovali v zahraničí. No tak kde vezmete ty peníze? No ty budu muset asi vydělat. No když je vyděláte teďko jako primátor třeba, kam je dáte? No do těch dětí. Čili vy mi to narvete do obliče. No musíte uchvat, než budou... Kolik je dětem? Dětem je 6, 4 a 2 roky. No ta? Do těch se ani moc peněz nevejde. No přece to do těch dětí, já vám rozumím, to je hezký, no ale jak to do nich dáte? No tak je možné jim zaplatit nějaké prostě kroužky třeba, něco, no, co je bude bavit, nějaké vzdělávání další nad rámec prostě školy. Já vím, ale on vám pak udělá zkoušky. Zážitky, na tábory můžete poslat. Tak, ale to já měl na mysli, tak když půjde na gymnázium, třeba kvalitní, soukromí třeba nějaké, bude stát peníze. Nepůjde na soukromí gymnázium, ne. Já myslím, že školy i veřejné jsou u nás na... v Praze kvalitní dostatečně. Tady sedíte mezi blbýma lidma. My dva na to nedáme. Ale, protože já dal děti do školy, o který mě díky Evě jsem viděl, že je dobrá. A soukromá nebyla teda. Ale to je jedno, stojí to peníze. A když by udělali veřejnou školu střední, pou na vysokou, a co by chtěli studovat v zahraničí? No, tak v tom případě bude nutné, aby udělali nějaké přijímačky asi do zahraničí. No dejme tomu, že je udělali. Tam dostat řeknou, tati, potřebuje ty peníze, co si do nás narval. Tak oni nebudou studovat všechny tři najednou. No jeden po druhým, no. Tak, no ale dobře, tak přece, kde je budete? Budete mít přes investičního poradce ve fondu Hurá Jiskra Praha, nebo co? Tak já plánuju, že budu tak nějak tou dobou ještě stále pracovat. No a to nemusí stačit na to školní. Tak... Kdyby šli studovat třeba na Harvard nebo někam? Proč by měli chodit na Harvard? Proč by byli hodně dobrý? Si nevěříte? Já myslím, že v zásadě... Tak na Yale? Já myslím, že v zásadě v České republice máme kvalitní školy. Tak jako Harvard třeba, Yale? Nebo Cambridge, Oxford? Myslíte, že to tady máme? Tak já myslím, že v zásadě i s českými školami lze dělat třeba... Da. Moderátora v televizi. Ano, da. Moderátora v televizi, jo, ale taky jich moc není. Třeba vy byste to dělat nemohl. Nemohl. A vy jste tam někde v horách, že jo? V podhůří, no. Jak vysoko? Ježišmarja. No to já nevím. Ale dost, ne? Je tam asi 1500 nad mořem. Teď čeho, nad mořem nebo jo. Lidí? No. tak, no. Jo, tak to je dost vysoko. Jsme tam vysoko, ale je tam 100% vlhkost a v letě se tam nedá dýchat a v zimě tam není sníh, takže to je takový super, no. No tak konečně jste našli flek, jako kde vám je dobře. Jasně. Je to takový zvláštní místo, ale to kouzelný. Je tam více přírody než lidí, což je hezký. No to je krásný. Jo. Dneska krásný. Lidi jsou fajn, no. To se budeme povídat, ti staří lidi, i ti mladí, a ti staří mají v sobě hodně energie, oni chodí každý den, i když mají holčičku, a třeba mám doktora, on se jmenuje Hrob. Tomba. Hrob ten doktor, jo? Ano, doktor Tomba. To není on pro je doktora výborný. Dobrý jméno, Hrob. Ne. Já jdu k Hrobovi, že mi je divný. Jdu za Hrobem. Jo. Je dobrý, no. Má no ne, ale tak co jste říkal, že jsou plný energie? No a on tam má v čekárně nápis, když čekáte, teda než půjdete na řadu, a tam je napsáno, pokud chcete od nás nějaké léky, tak prvně si projděte v hlavě, jestli chodíte každý den. A zkuste 3 měsíce chodit, třeba 100 metrů, 200, 300, vohultice a tak. A pokud vám to nepomůže, tak teprve přičte a my vám ty léky dáme. A tam chodíte. Přečíst a odejít teda vlastně. Jestli to dokážete, ano. Jo. A tam fakt ty lidi chodí. Teda pravda je, ti chlapi končí většinou v baru, což je super, takový motivační. Oni to mají daleko do baru, takže chodí a dělají ty chůze vlastně díky tomu, že chodí do baru, ale tak taky to souvisí s tím, jaký služby mají poblíž, no, tak třeba musí chodit v rámci toho, co schánějí, tak
Oni jdou prostě s cílem, že dělají něco pro své tělo, no. A pak si dají ten cíl, že to je ten bar. Ty ženský chodí většinou po dvou, ty povídají a chodí třeba 5 kilometrů, jim 80. No dobře, tak oni tam moc jiných možností nemají. Můžou jít autem nebo jít pěšky, ne? Oni můžou i na kole, ale na kole, no. Mě se jednou ptali, nějaký pán se mě ptal, do kolika let jezdí Ital na kole. Ano. Tak jsem říkal, do prvního pádu, než se rozbije hubu, že jo? No. A pak, když se teda rozbije, tak pak jenom chodí, no. Jo, takže takhle to mají. Jo, oni ale se rozbují většinou v těch 80, tak nějak 90. No ale tak na druhou stranu asi to nelitujete, že jste tam, je to zajímavý, ne? Je to zajímavý, ale já se říkám, člověk už by neměl pořád sbírat ty zkušenosti. Dobře.